tak už nebude, nemůže mluvit prostě a bavit se o prdech a o sraní. Já si musím dát ale zahřívací mozgojeb. Aby nedělal aj dva, jestli chceš. To zase nebudem to hrotit, jo? Přežil celkem dobře. Už si na to začal zvykat, hej. To mám víš od koho? Od Hanči a od Jiříka. Jo. Jak sbírali švestky u cesty. Jo, v klidu, bez olovnaté, vole, benzíny nikdo nelije, ne snad. Bo jo, já teď nevím, jak to je. Nevím, jak to je, bez olovnaté benzín se teď používá, ne? Nebo... Tak co, můžem? No za mě jo. Počkej, tak přizvali jo, ještě... jsme někoho? Přizví. No ještě ne, právě tady se to mám pustit jako, že normálně ve full squadu, nebo jako půjdem tři. A myslím, že když půjdem tři, tak půjdem. Aj já dávám ty hromadné zvačky vždycky. Tak dej hromadnou zvačku, jo. To ti na random hodí někoho. Se seznámíš, víš co. Se seznámíš, že nikdy nevíš, koho dostaneš, jestli nějakého šemala, nebo tak. No, tak říkám, bude tam. Nikdy nevíš, jako šemala dostaneš. Dneska jedem za Jamajku, hoši. Jamajský bob. Tady se někdo bude zlobit. Neruší mi gej spad. Hej, pošli mi odkaz z toho, z YouTube'a na WhatsApp. Co? Jaký vole odkaz? Po streamu. Jo tak, no to si mě musíš najít, kámoš. No počkej, já bych to mohl poslat, čekej. No kurva, ne? Technologie, vole. To tu zrovna není, jak to je u normálního videa. Hej, si to najdi, Lams, prostě kanálek. Jo, pojde. Tak jo. Ale tam byly linie extrakci. Počkej, my skačem, kam skačem, Kihaus, ty vole. A já mám zase tak 15 FPS. Tak to bude... To bude rychlá akce. Zaramá asi 6 lidí. Ty vole. Dobře jsi to vybral, no? Jo, těsně, vole. To bylo dost těsně. Ale neboj, pár zaměřovaček a už to neuhlídaš. To je rubačka, jak si. Jo, no. Tak, já mám, vole, už to vidím, jak to sem běží, vole. Já jsem ready, kde jste? Běží za mnou dvě, ty, co jsi nechtěl říct. A už to po mně střílí. Vidím. Svinky. Kde jsou? Ty jsi kolem měl proběh, ty vole. No tu leží na zemi a ty jsi kolem měl normálně na ferovku proběh. A ještě jsi mi vzal lékárnu, tak dík, vole. Tak já to budu se sprejovat, jak kokot. Hej, už mě střelil, vole, bo jsi mi vzal lékárnu. Pojď dovnitř do toho hangáru. Seru na to. Mamo. Tak mě nahoď. Nahodím tě. No, to dvojku vest, jestli chceš. Tě nahazuju, je ready. Ty vole, to mě poser. Jsem se neměl čím olečit, ne? Jsem musel na své stříkat spreje, bo ta lékárna, co byla v tom vchodě, tak ty jsi to přeběhl. Jo. Prý už ti jdu pomoct a nechá ho tam ležet, já jsem ho musel osobně zastřelit, ještě mi veme lékárnu, vole. A tam s milimetrem života stříkám spreje na sebe a potkám druhého typka v hangáru. Pierre, tak já jsem byl úplně minus, vole, se. To ti nikdy neodpustím, nikdy. Ty ani na smrtelné posteli, nikdy. Takhle mě oddělat. Mamo. Tyhle, zlatý arčík, bratráče. Jedna z nic. Jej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 
Ty vole, nemám nic, nemám pláty, nemám, vole, hilničky. Hmm, to je nice. Jsme ve zlaté zóně, že? A no, tak jako celkem dobrý začátek. Jo, jo. Ale jsem kurva, proč, ne? Ty vole, no. Hova do plesníve. Troječku si nahodí. Prý nic nemám. Full HD jak tenkrát. Full HD. No, ale to celkem bída na to, že vole, to je zlatá zóna. Máš trojku, vole, vestu. Co bys chtěl ještě ale třeba? Ty, ale žádný adrenalin, vole, nic. Ty, jaký adrenalin jsem měl? Jo, takhle, aha. Chtěl říct, vole, adrenalin, co měl na začátku. Co? No, však větra se, no co? Kecí prdy. Mám troječku vestičku, že? No, tak vole, nebrč. No to je jako, že já budu jako brečet. Ty vole, tu je... No. Tady je zelený, jak ty, kdyby někdo chtěl, ty vole. Já nevím, jestli někdo chtěl. Je označený. Já beru všechno, co je. Chceš tu někde u nás, nebo? Já jsem zlatá čtvrka. Jako já, jako? Výborně. Jak zlatá čtvrka? No nic, našel jsem si. Vítáme tu trojkové vesti, tak jdeme aspoň zbraň. Dobře. Já jsem si dal teďka M4 do loadoutu. Tak ho musím zkusit, tu ve. No, slabá je. To jsme měli už předtím. Tak. Co, M4? M4 je shit, no. Někdo z nás hraje za Trapmastera? Já ne. Co to je? Mluv hlavně česky. No, jo, ty pasti. No, to co házíš ty. Jo, V překladu... Já jsem to původ. Pastioklada. Pastioklada. Já jsem původně nechtěl, ale bylo nebo čas, abych si vybral celého, ne? Jo. Někdo ladí mušku a jiný pušku. Hej, kam zaběh? Hej, já jdu. Máš ho? Ty vole. Je. No, možná ty, žádné cukrátka na mě nevídu. Hej, tak pojdem, ještě někde něka tady dá ta snajpa, nebo co? Ty vole, nevím. Už nevím vůbec, kde to bylo. On to označoval, ale asi... A tak to je jedno, to je jedno. Někde půjdem. No, já si myslím. Kde jsme? Tady. Na jaký čtvereček nebo něco? Tam je auto, tak pojedem autem. Ty vole, co to kurva, jdeš rozdávat dárky nebo co? To je tak co ještě? Hej, doufám, že mi nikdo neuvidí, že s váma jedu, vole. Takovou ostudu bych nepřežil, kurva. To je hodně teplé auto. To auto. To snad ne, vole. Jde máš sobě pod kapotou. Ach jo. Utop to, vole, udělej službu lidstvu, vole. No typek. Kde? Všim je tam. Za tím kamerou. Jako až to je pod vodou, tu nikdo není. Jeden. Nevidím. On zmizel.
No, zmizel. Jo, ale střílí se tam, no. Jo. Já jsem tam nahodil úplně ten... Jo, tak. Ty tam máš furt tu bílou značku, kde je Arctic, nebo co? Jo, tady je, ty vole. Oh. No tam, že jo. Přímo. Kurva, co to je zas? Doříti s tím zaměřováním. No, ten zaměřovatelský, že? To tam, vole, nahodí prostě úplně random. Ty si zoomneš a zjistíš, že si vůbec nezoomnul. A... Na snipe, víš? Jo. Bez zoomu, ten prostě taktický zaměřovač. No, mě to vždycky vezme nějaký ten zaměřovač prostě. Uši, to byste museli teď vidět, co se mi stalo. Skočím do okna a za oknem bubak. A vidím kousek odsaď padat padak. Hraje někdo s tím NA45, když tak tady je. Ale asi ne, předpokládám. No, to je ta výbušna Sragora, ne? Jo. To já nedělám. Tak... Jede auto sem, jede auto. Vystoupil. Ano. Byl jeden jako? Jeden. Padl na hned. To je dost divné. No ale furt nemám ty vole... To, to mě dávaj. Uva, co to máš za pulsačku? No, to je ta tvoje M4, no. Aha. Týpek na motorce asi tady u mě. Což to je tam daleko, bacha, jo? No mě neví zatím. Au, asi chtípám uši. Už mě asi odjel. To mě za stromama, takže vůbec nevím. Dobře, ty. Máš nějaký hrničky nebo něco? Cože? Ale jestli máš nějaký hrničky, jestli se teda až jdou do kupy nebo... Protože... Jo, vůbec jsem tě nerozuměl. Jaké hrničky, vole? Hilničky, vole. Jo, hilničky. To je nějaký nový teplý ten pro lékárny, jo? Fialový Arctic, myslím. Teplý slang, vole, pro lékárny. Ne, mám jenom lékárničku standard. Jo, už běžím, ale jsi daleko, máš ho, jo? Dobré. A to jsem si chtěl stěžovat, vole, že by mi pohnal chate. Jo, mám standardní lékárničky. Dvojčárky. Dobré. To je můj vánoční žabíkuch. Já jsem to svoje vánoční auto utopil, ty vole. No to je dobře. No, jíze předlákama, že? Děti nedostanou dárku, ty vole, teďka to je vážně. To ne, jsi to utopili s dárkama. Týpek tady u mě zase. Vůbec zás, ty máš dobrý magnet. No nic. Jenom dva mrtvé, jenom jedno lízátko. Kaj. Ty vole, ze zádu ještě další nahoří, pojďte se mnou. Tu je nějak moc. Tam jsou po domečkách pozalezli. No, ale jsi snajpa tam. Ještě zombici, to bude super. Bor to mám, byl to hráč, ty vole, dostal jsem celkem celý. No, tam jsem mrtvý, vole, že? Typek,
Přímo u mě. Přímo u mě vedmi. Vlastně jsem tu měl dále něco nějaký drogy. Ten zombie je nějaký kurva naspeedovaný. Jo, dostal jsem ho. No, typek, to je chod. Stojí u mojí vedmi. No, to jsem byl já. No, to byl ty zrovna. Sorry, jo. Jo, dobrý. Dávám tu zpátky. Jo, jsi prděl ze mě. Kde jsi? Hej, typek naposledy viděn tady. Tam zaběh mezi ty baráky, pak už jsem ho neviděl, jsem neměl trefit, je to on tak málo FPSek. Kurva. Já myslím, že jde nebo to mám M4, a to je pojemno. Já nemám M4. Ne, já jsem měl zlatou. No ty jsi měl zlatou. Jak zóna, zóna, je to tady zko. Ať to má jako barvu chce. Předemu v baráku. Ať to je jaká je, tak je opět hovnu tam čtvrka. Hej, letím si na ten vybraný drop tady. Pro zbraň. Bre, já tady přežiju. Doufám, že mě tam jde nevykuchá. Tak počkej, tak... Žere tě zóna, bo. Já jsem... Tak... Naopak. Já jsem měl dilema s tou zbraní, protože ona není špatná, víš? Ta Akaido je celkem shit. Nejde po mně. No podle toho. Uběnkej! Run away. To bude parkour, vole, to bude parkour. Jump everybody! Za tebou nikoho nevidím. Já se bojím otočit, mi to se žere. Dobré, už jsem ready. To už jsem zase na koni. Dvě cukrátka, to je bída. Na to, že už budem finišovat. Ale ti dám nějaký adrenalin. Hej, typku, tu je jak na prcaných, tady v baráku. Hej, tady v baráku, nemůžu označovat, protože kurva, jo, tady, do píči, už to zhaslo zas. Tak přesně mě sundali úplně jak nic, kámoš. Úplně jak nic, vole, to jsou nějací, vole, profíci. Ty píče, tu krátka tam ze mě vysí. Čo tam, ej, oni tam jsou tak, jako celá parta, ten kostlivec, ten mě sundal, ten Ted, vole, no, to je on, tak ten mě sundal. Těch tam je víc asi, těch, vole, klobas. Vidíš plný barák, ze všech oken, dveří, z každé klíčové dírky, vole. 8 jich bylo v dolních oknech a nahoře jich bylo tak 20. Nemusím... Ty jsem tě resnul, nebo ne? Ne? No. Jo? Kámoš, tak já tam jdu umřít, vole, ale že? Aspoň je tak, vole. To já to hodím tady. Počkej, ne. Šiši. Tak, tady to hodím. Najdu si něco místo devítky a... Je pravo od tebe, Gerhard, vole. Gerard. nemám jinou zbraň, vole. A je vlevo. No, je to jasné, že? Nemáš na bolu. Co je udělali ti? Jasné. Do píči. Bez na bolu to nejde, že? Je snajpou, už tu vole u mě zase běhá nějaký Schulinberg. Kamo, tu jsou další dva. Ale máš dobrou zbraň na blízko. To já, dáš, vole. Však já jsem si svaně vzal, vole. Mám jedničku vestu a vole nadělaný v gatích, dívej. Neviditelný, já ho vidím, dívej. Uběží po schodech. Dva tam máš. Ani nedýchám, vole. Dobrá, tam vykosím mezi sebou ty kurvy.
To je rychtý, kvůle. Já pak toho posledního šnitnu. Dobře. A nadělal jsem si kucí. Jo, že? On bude něco mít. Jo, má, má. Všechno má. No ty hlavně nemá žít. Takže... Všechno má, vole. Dobře. Přílej, vole. No to mi říkáš, že... Nemůžu mířit, nabijím, nabijím! Wow, Sparta! Sparta, vole! Dělej hned! Hned adrenalin, vole, dělej! Hej, já se asi na to... Asi jsem se podělal, vole. Ne. Wow, Sparta! Sparta! To máte Peacemaker, měl Peacemaker. Dva proti sebe máš, vole. Hej, jestli měl Peacemaker, tak to je jasné, vole. Tak, co můžeme dělat, aby jsme neumřeli? Do zóny, ale za 10 sekund je to zežere. Hoši, tak to teďka, nevím co to byl za lopatu, ale si myslím, že ten byl víc vystrašený než já, vole. Jo no. Čurbej, vole. Jo? Tam je dole, vole. Pičuře! Ty vole. Jsem to vyhrál, ty vole! No to mě poser, pan tato! Mámko, to bys musela vidět tu situaci, fakt. To nikdo nepochopí, kdo to nezažil. Kdo tam nebyl, tak to nepochopí. Teď si musím udělat všichni společnou kerku z mise. Ty vole. Dobře, no, dobrá práce. Že co? To já neřeším také věci, to se zeptej tety. Ty vole, hoši, tak to bylo hodně humbu, kero. To jsem ani nečekal. S vámi no, jsem se kryl za stromem. Bembek, vole, ten druhej, co tam přišel na tebe na tu půdu, vole, to byl dobrý bembek, vole, protože tě nesmí dal. Hey, já jsem s tím ještě přebít a dodělat ho, to měl na mě toho drona, chápe, že se nohni mířit, vole. Ale bot to nebyl, to byl prostě lofas. No jasný, to musel být hráč určitě. No. Do finále se vždycky dostaneme na hráči. Triple A, vole. Dobrá práce. Tak, na zdraví, hoši. No, už to tam je. Tak co, můžu pouštět další? Já jsem boží. Všimli jste si, že jsem dal field squad, ale stejně jsme hráli ve třech? Bo? To ti nenaplní vždycky, to jenom někdy. Jo? Jo, proto radši pozývám předtím, víš, jakože nám tu hromadnou všichni dají a to někoho pozve. To jsem nevěděl třeba. Jdu na vecko, hned jsem tady. Jo. Vyskočíme bez něho. No, tam hej, taková halus, já se tam chápeš spustím na padáku na konci. A ještě to tam pobiju všechno. A ještě tak haluzácky. Na 15 fps. Jo, ten byl drsný. Ten byl na té půdě, ten byl hotový. Tak ten na té půdě říkám, ten byl úplně vole vyřízen, ten nevěděl co má mačkat. Ten sám věřil, přijde účastě od odklonu. Vole. A ten venku, ten měl prostě smůlu, protože já nevím, to byl... Nevím, co jsem... A máme. No. Meadow Devil. I'm here. Yep. Máme nějakého toho Meadow Devila. Jo, mám ho tady přímo před sebou, no. Ty bude dobře, že to sejvnul, no, jako. Hej, na to si pak musím pustit ještě před spáním, ať se mi dobře usíná, to byl fakt masakr. Musí hlavně pojedem jako autem, tak s ní auto nepere, jo. Pad versus mat, vole, na půdě. Proč, vole, to je dobrý, ne?
vezem dárečky, jak smí, ale... To je strašné. Co to auto? To je, že do toho nesednu a nikdy by mi měla sežrat za nám, vole. To až někdo uvidí tady to. Jeden. Pojď čipku do vody. A nebo tak. A ježišmar, asi to se mnou padá. Zůstávám. Tady jsem zůstal až do konce. Autopilot. No to je sestava. Já jsem si přidělal pravé lokuse do bílé a... Hej, do pípe skač. Jo. Ať jsme trochu bokem. Všichni budou, vole... Však víme. To vypadá, že jenom naše parta letí. Já jdu, ty vole, asi až do toho zadního baráku, tam. Já zkusím ten, tu levou modrou halu. A on nevím, proč dva se mi zasekli na mapě. A už ne, už jenom jeden. Ten je to dobré. Nějaký fake, nebo on tam zůstal, vole. Tak ne. Nevím, že tu tam. Ale mi se to seklo celé, ty. No, já nevidím žádný zbraně zas, pro změnu. Hej, to je klasika, ale. Já zase neprojdu dveřma, no už. Sláva nazdar. Ne, kurva, mě to zaměřovat na pistoli, to je vůl. No, výborně, ještě vestu, já jsem tady. Hej, tady je trojková vesta. Hir. No, no, ty se označí pro něho. Běží. I pro něho. Dobré, mi stačí dvoječka, zase nechci moc přepalit. Hoši, teď mám, no, mám zlatou M4, jo, ale to není žádná výhra, to víme všichni. To není, já jsem jenom chci to. Ale mám to místo u Zika, takže horší to být nemůže snad. A jestli jo, tak to rošlápu. Ty vole, no, na dálku je to dál. Si nacpu do zadele až po zásobník a pojedu tím ble darečkovým autem. Ne, tak. Já bych si pamatoval, že to nemám zvedat, také věci. Týpek tady umře. Umře tady. Co to? Nejdeme? Lékárnu taky nic? Nic. Dostávám, ty vole, nevím, zkoma. Druhý minus. Nemáš ho? Už tam běžím tak jako spoza rohu. Jo. Potká, modré loku zněl. Všechno dobře, jo? Ve nesnášen ty zaměřovače, vole. Chce někdo dvojku vůbec, to nebo máte že cíš? Já mám trojku, asi spokojený. Já mám dvojku, mám zlatou M4 a zlatého Arktika. Ještě zlaté náušnice a jsem komplet. Jo, no. Já jsem komplet, takže můžem typek. A nebo zlatý Peacemaker ještě můžem použít, a nebo jiné takové uchylárny. On není pode mnou. Aha, může být. Jo, co tu kosíš. Se přehodím, tak. Teď tu mám někoho. Jo, teď tu mám. Ty vole. Je v baraku. Je v baraku, jo? No. Jo. A víš, že na něj běží 4 typci? No, umří. Už je lynč na ulici. Hej, Meadow Devil, jak tu přišel, jak Robocop začal střílet do čtyřnohého, vole. To je týpek aspoň. No nic, já už si píchnu odrož. Už máme tu chvilku teďka.
Nevím, tu už asi nic nevyltujem, tak jdem. No, jdem na hranici posečkat a střílet to. Příchozí. Jo. Věž otevřená. Ročnu pítka. To je taková sexy skalka, no. To asi nebude v zóně ještě. Tam naproti, na tu věž. Ty vole, to tu není na moc boží. Čtvereček. Můžem zajít. Tu je ten rozcestní fajný čtvereček. No, můžem. A někdo jde? Kolo tu má? AK má 117, jestli chcete někdo? Já se tam nepotáhnu. No, to je daleko. Týpek dole. Pojedu zvednout toho našeho... Renda. Já jdu vykuchat. Nic moc se, no. O, to ti je, zemku. Rozlatý, to je levý. Jdem za váma. My tady braníme most. Ty vole, co jede? To jsou oni? Ne, ale to jsem byl já. Já jsem jenom nechtěl, ale máme trošku rád auto. Jo, takhle. Tak ti třeba. To mám za to auto, že se ho obarvuje já, že? Jo. Ty vole, na mě nezbyl žádný ten, tak to je v hajzbu. Ale díty, tam musí být 4. Musí tam být. No však jo, jsou tam 4 a všichni jsou vybraný, vole. Ale my jsme 4 dohromady, vole. No, tak tam jsem si ani jednou nečupl do něho. Jak on tam ještě mídlí, ten lump. On tam střílí už do mrtvého, ne? No, vypadá to tak. Tam nikdo není, on tam za stromem, vole, už je mrtvej týpek. A nějaký, vole, rozjetý kropič. To je dobře, jenom ať kropič. Ej, ty vole, ty jsi do mě trefil tím autem? A mi se přeplo to? Mi se přeplo pohled, vole, na panečku. Ne. Jak se ti mohl přepnout pohled? No, někdo mě narazil tím autem, vole, tak já vidím. Jako zvenku? Aha. To je hustý, hustý hack. No, ale ani nesundám, vole. Uj, zóna, ty vole. Dobré, jsi na hraně. Hle, tady je čopr. Jdem si pro drop? No, nevím. Pojď, já nasednu. Ty vole, tu přepnu pohledu, si kurva. Do prdele. Čekaj, tak tu. Mi nepřišlapni hlavně. To se nepovedlo, výsadek z mostu. Tam letí novej, tak letí pro novej. Doufám, že to devil, vole, vyninjuje. No, dobré, hodnej, sedí. Počkej, už tam běží, ale. Ty vole, proč mu to necháte vestu? Ber vestu. Nedal jsem to, že?
Super, a i Akaidu 117 zlaté mi vzal. Teď mě tu ještě, vole, rozstřílí týpek. Tam vyninjuje, vole. Ještě mě rozstřílí týpek, to je v pídy. Potřeboval bych ještě jeden, ten je tady. Můžeme letět, jestli to. Já letím, protože já nemám, ten Šulda mi to všechno posebral. Já chci hlavně překontovat. Ještě do prdele. Hej, to jde vlevo dole, myslím, to nejde? Nejde no, to překontovat? No, nemám to tu, že? Nemám to tu. Aha, ty pomoci. A co? Jo, ten pohle. Hej, jak mě jde potkat auto, tak do mě musí narazit znovu. Tu vestu už konečně na sláva, že? Střelba. Zároveň. Dobrá, on tu někoho skilloval, cizího. A my jsme skillovali jeho. Beru jej hlízatka. Mám 4 hlízatka a 3 zabité. Další drop, hele. Tady padá další drop. Hej. On, vole, zabil týpka celkem slušně vybavenýho. Aha, přímo tady drop. Tak já už no, asi stejně nepotřebuju, no. Hej. No já už taky ne, já už mám svého lotuse a svoji jemu čtverku. No, zlatý arkty, kdyby někdo chtěl. Já už mám jeden. No, svoje lopusa, takže... Ano, taky lopusy. Nemám svůj vysněný equip, ty vole, já jsem bílej ten, skin, vole, bílej skin, vole, na M4 a na lopusy. Tak co, bych to viděl někam na skálku? No, asi jo. Pojď, báne. Okej. Okay. Musel doknedlit. Možno. Možno. Lízatka nemusím, ať jen ať tam leží. Tady to bude krásné. Takové romantické místo na závěr. Na panáka ideální úplně. Krabem se nahoru, všichni 4 vedle sebe, ať jsme těžký cíl. Na jednu bazučku. Někde se těžce střílí tu, ale nejde. Tam je typek, tanka. Za tu bednu. Ale jedno je vedle nás. Jo, vidím. Jo, taky. Minus. No, já z toho pohledu vidím akorát ten hovno. Hej, ten tvůj stín někde běží, vole. To mohu zastřelit. Vím, že každý kůžel se škrabe na ty skály vždycky. Horší, jak už tam někdo je, no. To už pak, to neukecaš. Furt. Fondale ten typek. Ožiš, jsem ještě se jednou, zlek. Ještě jednou označ. Jo, vidím. To by možná šel líznout i přes stěnu, ale já ho nevidím. Jeden dostal hit, druhý hit. Jeden je knot. A typci běží k nám. Tady je minus. Jo, tady vedle nás. Dobře. Tu byla oši, já tam bych končnul. Ty vole. No. Ty jubanka, co tam nerosekáte. Wow, nepřímo už jsou tady, jo. To je oni pěkně surové. A ty jdeš co, na výzvědy, nebo co? No, tak trošku. A letím tam za těma borcama dolů. Jo tak, tak se tak je vítání je ven.
No, až tak vyhrajete. Ještě tu je hodně lidí. Snipe mě někdo bere. Snipe? Jo, už ho vidím. Jo, jo, už ho vidím tež. On tady snipe, ne? Má tu vybušnou ta svíňa ušata. Těžce po mně jde. Jde. Bereš ho tam už? Je minus. Je minus? Jo. Dobrá, cívško, já jsem jo, to bylo on. Jo, on, já jsem viděl, jak on čučí a snipí tu po nás. Si myslel, že už se... Hej, běží týpek sem. A už neběží. Už se spíš plazí. Já jsem viděl, jak spadl. Tolik lízátek se tam valí, vole. Já se jdu proběhnout. Hej, jsme mohli chvilku zůstat a ten by musel vyběhnout z té zóny, ten slavný sniper. To je byla nuda, ne? Myslíš, že oni všichni byli v té zastavbě, protože... To je divný. Nikde nikdo a tu má být jako... Ještě tam? No tam se dívám, nic nevidím. Ale vem si, že tu má být ještě, no už to ubývá. Jakože hodně lidí a nikdo tu není. No, nějakých 16 lidí, že? Ne, nevím, 14. Tak teď už to klesá ne, rychle, 10. Tam bylo 24 před chvilkou. No, no. Takže ještě 10 lidí. Teď už to, to je zóna asi požrala. To byli nějací ortodoxní kempíči. Nevylezou ani v modrém, vole. No, teď je jeden na půl týmu, k nám. No. Bá. Má nám to udělal drop, bratráce, musel dělat adrenalinu, víš, takže je to asi jedno. Jo, ale... Poslední tu zůstal. Fakt? To je chůdák. Kdo ví, kde je zalezlý? Hej, ho zabije zóna, vole, hoši. Kdo ví, kde je zalezlý? Co to teda vyberu? Někde vyběhne a umře, anebo prostě zmizí. Mezi váma, vole. Jo? Zase jo, málo. Tak to jsem, tak to smrdí panta tou další. To si píš. Dneska to bude... Já to říkám furt, jako dáš po každé hře, když budem první, tak dáš panta tu a na konci seance si úplně zlískanej, protože my jsme furt první. Jde to pomalu, ty vole, celkem ty ranky, jako teďka. To mi připadá, že to trvá nějak dlouho, čím víc nás je, jako, že čím větší týmy, tím kdo to trvá, mi připadá. Ne, oni to zredukovali, ty body. Už nedostáváš 100, 120 a tak. Ne, to ani předtím, to bylo 75 jsme dostávali. Ty jsi musel dostat teď 75, ne? Já jsem vždycky dostával no, přes, vole, přes 100. Ne, 75. Ale on si mě přidal, tak já ho jen když tak invnu, jo? Toho Devila, tak on to jasný, že on chce vyhrávat, že? Doví, jestli tam má nějaké lazení tež. Mě si tež přidal. Ty vole. Tak já ho invnu. A je tu s námi. Já ho pak zkusím do klanu, jestli nemá klan. No, tolik radosti, no. Tak co, můžem? Já mu zapíčku, můžeš. OK, pojďte. Píčoviny jenom. Dneska nikdo do chatu? Hlavně už do mě nic nenarážete, že?
To je moje auto, ty vole, já potřebuju svoje dárečky. Zapomeň. To je VVC kudla. No konečně normální pohled. Taky jsi měl jedno zabitého. Dobře, pravě bylo, já jsem měl jenom strefil. Nesmí se ho přejíždět. Hoši, umíte parkour na to? Na halu? Já už jsem to parkour udělal. Na tu, na ten hangar. Nevím, co si... No vyskákat na hangar, vole, na střechu. To vole... Tyčo, pojď. Pojď, kurva. Nejde mi to teď, ale už se mi to parkour povedlo právě. Jdeme si přes ty díry tady. Jo už. Hoši. Vlastoručně na hangar. Ty vole, mě zhodí. To je plesní věc. A jo. Operace Joint Military. No tak kam jdem? Na Frigi, Downtown, Launch Base. Downtown, tež bych dal Downtown. Ten bude vzadu, už byl všichni venku. No, tam bude dobrý. Chci aspoň s ním spáchnout ruky trochu. Jo, ten tam ukazuje na domeček, kde. Jsme mohli uletět, ne? Tak, downtown vidím, že indem. No, já jsme tu sami. Kolem nevidím, nevidím, tak je to asi dobrý. Nikdo nejde? Nevím. No. Asi ne. Nikdo nikde. A je tam, nikdo, je tam nikde. To... Hlina na tom, na půdě. Na jo, jo. Dobře. Je dobře. Tak, kde jsou nějaké kurva zbraně? A no, už se to spawnuje. Těžká, že jak se osvědčil kurva v té vyhrocené hře. Lokusek. Dobrá, zatím. Vezmeme batoh, grenadýren. No, zlatý arktik. Dvojka Vesta. Typek tež, co tam po mně snajpl s tou výbušnou snajpou, musel dobře nadávat. Že už si to neveme a tak, víš co. Musel být smutný z toho. Ještě nějakou primárku, ukaž tu, jak, aspoň kakajdo zatím. No, ty kakajda jsou všude. Jo, ale tak jako to je taková zbraň, co je všude, jak říkáš. No, něco. A dá se s ní dávkovat trošku. Ty si píš, a kačko je, vole, toku. No to jo, ale na to moje sekání. Já ho mám vymaxovaný a v loadoutu, co mám, tak ty vole, to je úplně boží. No totiž, víš co, to docela hryže, ještě jak streamuju, že? To já mám 30 fps max a to už to je málo. A ve vypjatých situacích mi to skače i pod 20 a to si s akačkem úplně vole marný. No tak to jo. Ale je to sranda, víš co. Zas pohodlnější je to a nemám krk zaťatej tak moc jak na mobil. To je ortopedické jak svině vole na tom telefonu. To bude v pohodě. No, já ne. No, a taky ne. To počkej, až budeš starší, tak to tež na tebe přijde. Cripple cara po každé hře. Ty vole, už palbí a jsem za stěnou. No a zase jsem viděl už jenom lízatko, jak letí.
Řekni, že tu byl sám, ale že třeba. No, tak asi ne, nepadl na hned. Ne, jako jsem nemyslel jako, že celkově, ale že tady v té oblasti. Že tu prostě letěl sám, víš? To se mi nezdá. Že tu musí mít kumpány. Hej, to byl bod, určitě. Typek u modrého nemadu. A jestli chce někdo lokuse? Jo. Chtěl jsem hudbu nemadit. Tak tady. Tam typka. Fakt. Co mě kropí? Přes chodí a jizo. Říkám, že tam máš typka. Ne? Ale to bude budka. Kaž. Má vestu? Má vestu? Nemá. Nemá, jak tu vestu? Byl ten lokus, tady v tom? Tady budu nahoře, na střeše. Má vestu, vole, co myslíš? Je Arctic, tak, ty nemáš vůbec jako, jo? Ne, ne, ne. Co to střílí, co to střílí? Tady nahoře je lokus. Kdo tam je? Tu je nic. Kdo tady? Tady, kde jsem teď já, nahoře je lokus. Jo. Tak nehledejte typky, bo vám zeberu lízatka. No a na to, že jsme ve zlaté, tak tež bych chtěl troječku, že? Vestičku. No, vlastně. No, bíte, já bych bral třeba i adrenalin nebo něco. Tak ten jsem měl, ale už je rozbitej a další nemám. No, typek. A ne, to je McDougal. Jestli chceš adrenalin, tak ti můžu podarovat, aspoň jeden. A je zatím to je v klidu. Tak jako zatím, no, já nevím. Víš co, ještě furt lutujem, já už třeba mám teďka další. Už doplňuju. Když máš jeden, tak mi podaruj. Děkuji ti, děkuji. Hej, už vole, zóna nás chvátí. Mám alertu, ne? No, někdo, kde je ten čupr? Na střeše, na hlavní budově. Jo. Já tam chodím. Tak si lutujte zatím. Ty to už teď asi moc dobře nepůjde, no. Hej, no, jedem, pojď. Tak vlastně, pojďte pro mě. Na pláži se sejde. Zkoum radši pod střechu, nevěřím, vole. Dobré brzdí, dobré. Snažím se. Leď. Leď, baby. Hrš, tvrdíček, mám to s tím, že? Jo. Vybernu. Čtverečky, musíme svoje vůšu zdokonalit. Yes, a to na líne. Sorry, to byl můj výstřel. Co to? Jeden devil. Yeah. McDougal, kuda. Kdo to střílá? Jenom tak. Kam to hodíme? Kamkoliv jsme mohli zůstat na hranici někde na skále, víš, jak se to dělá. Nějaký hangáry, co to něco bude. Tam to bude samozřejmě. Asi tu nikdo nebyl, ale ještě. Ne. Ty vole. Typek tady vedle hangáru byl. Tady byl, jo. Má vanoční vole. To bude víc asi tím pádem. To byl bodka, to byl bodka i. Tady je někde. To byl bodka. A už běžel k vám, no. Dvě fialové měl. Tak uši. Další typek. Ne. Víš co má ten srač? To ti do prdele, já mu to rozstřílím. Ne, svezem se. Ostuda musí být.
Tak je to na mě lepší. Je to nejteplejší, co jsem viděl. Ty vole, ještě sedím. A já sedím u dárku ještě, to je hnus, vole, tady na mě každý uvidí. Počkej, já si vytáhnu kudlíčku, ať to ladí. Jsi skrytej, vole, ne, do dárka má právě. No ze zadu, ale ze předu, vole, jsem vyvýšenej, každý mě vidí. A ještě sedím vedle, vole, McDougala a ten furt na mě cíví. A můj vánoční nůž. Jdi mi, ukážu ti svůj vánoční granát. Tak to je baňka, vole. Ne, to máš sněhulačka. No, granát. Tak to je ještě teplejší jak to auto. Jo, to mám taky, no. Ukaž. Jo. Jo. Co? Tak to nechceš. To jsem myslel, že jsem na tom s tím nožem jako špatně, že? No, no, to jsem vytáhl z toho kufra s těma darkama, vole. No, však já. Tady se střílí jak ty, tady se střílí uši. Už ho vidím. Ty vole. Ježo. Máte ho? Ne, McDougall tam střílí, nebo se mi to zdá? Tady je další. Tam je typ. Tam je. Tady. Jo, jo, přesně. Amo. Hej, auto přijelo. Hoši. Auto přijelo. Ty vole, dobře, adrenalin. Tam jak se plazí ten typek, co jsem ho teď dodělal. Yukile, co? Jo, tady je borec. No, oni tam přijeli autem. Minus, hoši, ale úplně. Ty vole, co je, kdo tě dostal? Jak to? Dává si adrenalin. Popiš mi situaci, ať tam nevběhnu jako kot. Je může, že tady ten devil, ale jede druhý auto, ale mohli byste mi vzít známku. Kámo, tak ten mě zesekal nejvíc, vole. Ale úplně nejvíc, vole. Půl sekundový zesek a jsem vedle tebe tam. A devil na mě prd platných. Ty vole, příště tě seru, já jsem tam měl neviditelný a nezdrhat. Prý jo, dobrý, v klidu. Tak já chvilku počkám. Teď, vole, Gerhard sám. Ne, jo. A devil se tu zaplazí. Takže on sbírá známky na 4, ne? Ne, on se postavil vedle, ať ho vezme. Chytrej. Tam je ještě v těch dveřích jeden. No, tak mě už asi nestíháš. Hej, on tu furt běhá, ten typek, co nás dal, vole, za půl sekundy. On tu furt je, teď dorazil Dougala. Teď ho tam lutuje, on tam furt je, kamo. Taková šedivá baba, teď ho vidíš. Běží po ulic, šedivá baba. Vidíš? Vlevo. Vlevo. Za tím jeřábem. On už tě vidí, vole. Co tam děláš? Co tam děláš? Ty vole, ty vole. Lagy? Jak nejvíc, ej. On... Seš ve hře vůbec? A už ne, no. Tak to bylo hodně divný teď. To bylo hodně divný. Ano, to levitoval, že? Piči, jo. No, konec, že? Vůbec nevím. Hej, díval se včera na ten záznam, co jsme hráli na ty lanovky, jak jsme byli s Gerhardem? Hej, ne, já jsem se díval akorát kluku a pak už jsem se nekoukal. To bylo naprosto boží, vole, na konci. Normálně tam vzadu, jak je to zasněžené, tak tam jsou lanovky, no my jsme jeli v lanovce. Já jsem snajproval z lanovky. Super. Jo, jo, to vím, no, že tam je lanovka. No tak já nevím, no, tak teď nebude pan tata. Ale budem v kusu. Zicher. A, minus 3. Tak nic. Já si plus 5. Tak to se máš. Já nevím, že mi to spadlo. Počkáme. Jo, dobré? No. Tak jo, pouštím. No, ale bylo to hodně divné. Ty vole. No to jo, to bylo z ničeho nic úplně prej. No, běží přímo na trci tobě, ty vole. A ty jsi úplně začal znášet, úplně levitovat ruchu. Úplně, a úplně se přemorfoval k tomu mostku tam. Jo. Já si pamatuju, že jsem skočil, běžel jsem, já zase to rozdělím, vole, a najednou nevím. Yeah.
Já si dám hackera, vole. Stejně jsem tu, vole, tu věc úplně nepoužil ani jednou, ten, vole, airboard. Welcome to Battle Royale. No. No. A já skáču, že? Tak kam? Barák? Chill out, boy. Teď všichni klikají na barák. Ten barák, ať je prdel. Tak je chcete, no. Mohla být randa, vole. Ale čekujte, a kdyby někdo šel, tak skačte dolů. No, jasně. Vezmem si něco a skoč tam se nikrom vesty, vole, nic zajímavého neveze, bereš. Skáčeš, či co? Jež nepanikař, vole. Jo. Rozlížejte se, já to budu trefovat. Zatím nikoho nevidím. Já už vidím 5 lidí. Pět lidí za náma. Ty to boží. Šup ho, Razorback. Uva, dělej, ber tu zbraň. Ty vole, já nemám žádnou. Já mám loku z jenom, vole. Ty budu dělat za cokoliv třeba. Ale vypadá to, že to vzdali jej. Jo, že? Dobrý, mám rekordní. Mám dva písnejkry. Jako, ale vole, ještě nemám ani vestu. Ani já mám, no. Ani, jo, už ji vidím. No, že by nějaké epic zbraně, to se nedá říct, jo. Tak já mám trojkovou vestu, fialový AK-117 a lokuse, takže já jsem úplně, vole, spokojený. No, já mám Razorback a, vole, úplně obyčejný, vole, tu. Úplně obyčejný Arctic. Razorback je celkem v cajku. Lepší jak Peacemaker, rozhodně. Pod náma se to... Dělá. Tak jo. No, ale nikdo tu není, ne? Není, oni nás viděli, že tu letíme a že asi měli jsme naskok. Tak se na to vyprdli. Takže bereme Helinu a... No konečně něco takového, loku zaspět. Jdete do Helinky? Jo. Než to začnou sláňovat. Do lidi. Já jsem ready. Ready. To je zelený sklápsení. Pojď ještě na tečku, ne? Tak půjdem pěkně po krajičku. Na čtvereček to hoď. Na čtvereček. Tam na boku. Ne? Tady to mám rád, pak bych se šel na ten parkač, tam budou jatka. Tam je vždycky sranda.
ale furt nemáme adrenalin, vole, to musíme celkem... Týpek. Týpek. Kurva jo, Peacemaker je... To je jak Peacemaker, kámo, ten Razorback. A jak to je nablízko, no. Ty vole. Musím na parkoviště si vzít něco normálního, jinak nic nestřelím dneska. Snipou max. No, a potřebuji těž něco normálního. A hlavně nabije. Tam to je dobré na ty vesty, to máš jako jistotu, že máme všichni vestu, víš co? Ale... Tak, nechám to chytra. Co to bylo, hoši? Jo, aha. Nevím. Někdo přivolal cestovatko. Jo, to byl náš. Ty vole. To jste nevěřili, co jsem našel. No tak asi ne, když nám to neřekneš. No abych se mi nevěřili, to nemá cenu říkat. Ne, zlaté, to je dobře. Ne, trojkou vesničku. Chápeš. To jsou jatka celkem uši. To tu jsou celkem jatka. Ty vole, já nemám naboj. No já nemůžu otevřít borce, ty vole, co? Kdo má kolik adrenalinu, abych, vole, jeden bych si, vole, vyžádal. Já mám jeden. Ale tak se si nech, to si nech, to vkud. Já ti můžu hodit. Tak pojď za mnou. Já vám běžím. Už já potřebuji naboj, já nemám naboj. Totiž dva. Totiž kača. Máš jako heavy? Jo. Tak to ti hodím, ne? Tak ber si ten nádrož, ale, než to vole zeberení. Jo, máš ty náboje. Kurady, to musíš všude plná prdel heavy, ne? Ty vole, až to hodil, ne? Hej, ale zóna, no. Je to označený. Ty piče, zóna. Hej, beru motorku a jedu, jede někdo se nemůže zjedit jednoho hoší, tak si vole stříhněte. Já beru Helinu, jo? Já si vykračená Helina, to bude hodin. Dougala někdo bere? Tak já ho vemu, já beru Dougala. Hej. A je Dougal úplně ignor a běží si svoje. Já na něho mrdám, já jedu bez něho. Pojď sem, dělej. To je blbec. Jo, on si přivolal, vole, skočku. Sedte na něho, jeďte. On je úplně, vole... Na tebe je akorát. On je úplně dement. Letím přímo za vrakem, jo? Jasně. Chápeš, já se tam kvůli něho zabijím úplně zbytečně. Proč? Jak on je, vole, u nás v čopru, blázně. No já vím, ale já jsem tam na něho trobil, stojím vedle něho s motorkou a on prostě nic, že? On se bude schazovat radši tu svoji píčovinu. Je to dement, vole. Vyletíte na tu bednu? Bedna. Jo, teď mě nám hodil tady. No. A lesí čopr k nám, bacha. Vidím, a zombíci tam někdo. Pouštím hacker. Tady jsou tady 1, 2, 3, 4, 5 lidí, jen kolem nás. Tak hlavně se, vole, schovejte. Jsou hackery. Zlatý archiv, jestli někdo chce. Já bych spíš bral, vole, adrenalin. Čupína nahoře u baráku. Hodím ti. Hodím ti adrož.
Myslíš, že tu dělají výsádky na nás, anebo zdrhli? Dík. Nevím, ale čo prv, od nám má hoze. Upek za stromem, mrtvý. Au. Další minut, dobré práce. Ty vole. Píchám si jadro. Já tež. No, viděl bych to, že jdu nahoru. Na tu budovu. Asi jo. Asi se tam sejdem. Počkáme, kam ta zóna, jaké to bude mít. Kudaný to říkej, typek. Tady je čupr, kdy náhodou. Co on umřel, vole? Někdo umřel tak rychle. Fakt. Někde v baraku, kde poschodí na hlavu. Ruky no. Kurva. Ale je pryč. Já mám někde tu šmatle, no? No už to bude, ale za to ruky mě. Tady. Už se zastavil. Čeká. Já teda nevím, kde je tu. Já to vidím v baraku běhat týpek. Na schodech. To si ty, on je v baráku po tebe. On je o jedno patro níž. Já už vidím. Nic. Tam byl. Asi přeběh. Byl si poslední Mohikan tady z té party, vole. A zóna nejblíž. Sakra, jsem se překlík. Tam je vybraný drop, ale nikoho nevidím. Hej, typek tady. U mě jsou stopy. Běhal jsi pode mnou po schode? McDougal už po něm střílí. Jo, vidím. Je pod tebou. No, pod Devilem. No ale Dougal tam s ním běhá někde. Nevím, co oni tam dělají tak dlouho. No, on je totiž o jedno patro níž ještě. No. Ale oni už po sobě stříleli, že? A už máme tu tank. Jo, už. Už tam, vole, prdím k němu. Dva tanky. Hej, tak vrtulník? Beru. Kde je vrtulník? U mě byl? Jo. Já už ho vidím. Ber a vyhodíš nás nad tím. Jo. Nad tankama. Lejte. Jeď, tak jeď. Skočíš na další, jeď. Já si beru svůj. Zavez mě k jednomu. Pek. Aha. Máte ho? Jo. Ne. Někdo v něm je McDougal, vole, hej, ne. Ne, on řídí, kámo, tak to je v prdeli úplně. Ho jsme neměli právě že brát sebou. Já jdu pro ten druhé, jo? Nebo by... No, vem si ho ještě. Už tam jsem. Tak snad to nebude lama, no, vole. Dáme tomu šanci. Máš ho? Jo. Ty vole, hej, je to lama. Jsem ho musel sundat já, kámoš. To nebude dobré, vole. No a teď mě tu snipí týpek. Oh.
Už mu to tu jebou, vole. Kde je? Přesně tam. Další baráku. Snížos, tam v tom baráku před tebou. Další tam je celá parta, vole. Vidím. Píča, mám lagy zase, svině. Nahackoval jsem je. Tam je v baráku, nebo ne? Jo, je tam ještě jeden, tam je. Že jo, už, ne. A někde tam. Je tam. Vybíhá. Na střechu vybíhá. Jo, dostal hit. Dostal, ale jo, tam je další. Hit. Tak kolikrát ještě musí dostat? Jeden je knok, vidím. Je v zóně, takže spadne. A já dostávám, vole, brutální hity. Čo, já mám 8, vole, FPS, kámo. No už já tam jedu za vama. Můžu někdo nabrat do tanku, že bych chtěl. Palba po mně, těžká. Jo, vidím. Tu je, ale tam. Já jsem asi minus, ty vole. Hej, tak jsem měl zdrhnout, tež. Dobrý. A co ten tank čo? Nikdo nemá, co tam je? Jo, však já to zabijím, vole. A on je rozbitej, ale? Tam je tank opuštěný. Není, vole, já jsem v tanku. Hej, ze zadu, ty piče, dobře, vole. Už jsem to po něm pálil. Aha, on je zničený, ten tank. Borec se vystřelil. Co jsem po něm pálil, ale skáče tam někde k tobě. Za Gerhardem skočil. No, už mi sedí v kukaní, vole, hoši. To je kokot. Myslíš, že víš, že se může schovat? Jo, schovat se, ale sobě, jo. Debil jednoho dostal, tak se pod váma, pod skálou. Pod tebou byl bané a teď jsou, vole... Já nevím, kde jsou. Mám ho, nebo se schoval zas? Stůj. Nic. Ty vole, už mě z boku. Zombici, vole, hej, já mám také lagy, hoši, to by se musel vidět. Uhnis tam, ale já jsem tam. Typek už vyskočil, ale mi. Typek vyskočil. Borec mě ještě revivuje, řekte ho, čo? Dobré, můž. Jestli tohle požijem, hoši, tak to bude pan totož. Pan tato má mož jak nikdy. Čekaj, já nasednu k tobě. Dobré. Hej, no, tak ještě dva borci proti vám. Jeden tu leží. To už musíme vykilovat, hej. To je jedno má, jo, dobrá práce. Ne, víc jich tu je, ne? Ne, je nás pět, vole, dohromady. Za skálou, po pravé straně, Gerharde. Jsou tam dva, jeden je úplně blízko, hned za tou skálou. Označ to, ať ví, vole, ten. Tak jsi v tanku, tak nemůžeš? Tady na té straně, nemůžu. Nemůžeš, když si v tanku značit. Tady, tam jak míříš, za tou skalou byl jeden a jeden je úplně vzadu. Úplně vzadu jeden. Devil má jednoho. Ty vole, to snad... Vidíš ho tam? Jo, stojím blbě, ale nemůžu střílet. To piči. To snad ne, vole. Je, co je? Co je? Já se nemůžu hýbat, kámo. To je nějaký superbug, vole. Do piči. Dívej, já ho vyrobu puštičkou, kámo. Dívej. Já se nemůžu hýbat, kámo. Popojď dopředu, prosím tě. To už tu jedno bylo. Ty vole, neví, kde je dopředu. Oh, kurva, on mě dostal, vole, to je buzerant. Dobré už. Tady je, tak jak jsem já. Vír. No, ale my tu nevidíme vůbec nic. Jo, on tam kosí Gerhard. Vzadu jedno. Můžu střílet, jo, pane hodně. Ještě já musím to vnout. Jo, v tom telefonu to je, vole, zatrst. Ještě jdu do zóny. Hej, v zóně je bacha. Ty vole, jste tři na něj, ty musíte dát. Týpek. Je to ninja, tak. Před náma týpek. Zabil mě. Hej, kámo, to prostě, to je špatná konstelace. Já to tu mám ještě zabugovaný, fajně. Já si dám posmrtného pantatu. Je za barákem. Já jsem tam.
Ty pičo, on si nás vyndal o 4, dobře on, vole. No to ne, to není skill, kámo. Ještě žijem, kámo. Jo, dobře, dobře. McDougall akorát. Ale je tam na jednoho, no. Už ho musí vidět jako na té skále. Právě, už ho musí vidět. Víš co? Otázka je, jestli ho neodpraví tam ten ještě ve vzduchu. Hej, doufám, že ne... No, vůbec neví, kde je, oku. No, hej, tak jde ment. Jo, ví o něm, ví o něm, ví o něm. Sílej, na co čekáš? Ne. Jošiši. A jo, poškrtal ho aspoň. Dobré, už nestíje na BC. Ty jo, já jsem nervózní, hoši. Hej, to je nějaký démon. Kdo? A už tam je nahoře. Už, ne, už jsem myslel, že ho, jo, už ho dostal. Dostal, nice. Nice. Tak to je zasloužený pan tata. Ale ty zmatky v tom tanku a ten můj buk, to je shit. Ten tank se nedá s tím telefonem řídit. Hej, já jsem vysedl z tanku, že budu sniper, já jsem neochodit vůbec. Vůbec, já jsem stál na místě prostě. Dobře, pan táta. Jdu generovat zapítí ještě. Jestli Mir potřebuje ready. Počkej, jak já potřebuji. Čekaj. Já to tu mám nějaké zasekané, klikám. To je čímhle tím horší, hej. Já jsem zvěděl, co teď už nebudu ani vidět. Nemůžu chodit a ty nemůžu ani vidět. Pardon, hoši, nemůžu grkat do Etheru a nesmím říkat, že se jdu vysrat, když se jdu vysrat. Musím říct, že jdu pryč. Na chvilku pryč. Kdybyste nevěděli. Kdybych řekl, že jdu na chvilku pryč, tak se jdu vysrat. No, teď nemáš nárok, ale... Ne, to ne. Hej, já to tu mám zasekané úplně těžce, nevím, jestli to radši... Hej, já to radši zapnu znova tu hru. Fakt. Já normálně se nemůžu se proklikat do toho, ještě furt. Já zmačknu next, osmkrát zmačknu next, hej. Exit, raz, dva. Já to vypnu, zapnu. To je strašný shit. Počkej, jsi ready, počkej. Ne, no, nejsem, já už nejsem ve hře. A? Tak nestartujte. Jsem ty bitky, mám 15 FPS a nemůžu chodit. Když tam máš taky spuštěný milion aplikací, vole. Jo, no, je to shit. Co narobíš? Tak, ještě je Gerard. Hej, jebem bale. Tak, všichni jsme ready, ale Bane tam ještě není. Ne, to je Dané. Já to nahaře kuličku. Ty si tam províš. Masku. Zatančíme si.
A backni, jo? Jo, neboj si. No, jsem asi ready, no, tak to háš. Nevím, uvidíme, jestli to pomohlo, nebo ne. Tak jedem. Hej, ten to teď zahrál, no. To je, no. Jo, no. Robím poslední už. Jo, já si dám toho, ty vole. On dává armor, ten borec. Znáte to? Já nevím, jestli ho mám, vole. Já myslím, já že... Já mám. Já myslím, že vím, co myslíš. Ty jo, to nevám. Počkej, jo, mám. Tady. Jo, mám ten repitér. Já to ani nemám. Já to mám. To když hodíš, tak já si můžu vybrat, že? Co potřebuji. Jo. No, to ti dává kdyby armor navíc. No, destičky. Jo. Dobrá věc. To mě tu dvě bodky sekají. Tak, ladžísky. No, už to nějak doklepem dneska. Ty dáš pak ještě? Tak já nekončím, jakože už nebudu restartovat kompa nebo něco srovnatého, to bude dobré. Já myslím, jako jestli pak ještě dáš, jako hru. Mi to jedno. Kaž, ty jsi tu hodil tašku? Aha, mi to dalo destičku do mě. No však jo, to je takový přidavný armor, jak kdyby. Do trenek, poštař do trenek. Jak říkáš. Tak jo, skáču. Doky? Na hned? Jak chceš, ale tam budou všichni. Tam ne. Tak dáme... Počkej, Killhouse? Ne. Killhouse by dal... Killhouse nebo Sanator nebo dal. Cokoliv. No, vyber si. Cokoliv krom doku. Nevidím. To jsem neviděl celou cestu. Super, zase nevidím zbraně. To chvilku trvá, než se to nakreslí, pak už to jede. O, Peacemaker. Tak to neboží. O, zlatá AK-117. Dobrý. Ale vestu mám jenom dvoječku zatím. Ale nestěžuju si, jako mohlo být horší, že? Já nemám žádnou, že? No, říkám. Tak tady je jednička. A tu se mnou běhá Medieval. To jsme všichni, vole. Já myslím, že to jste někdo z vašich. No v té velké hale, prostě Killhouse. V Killhouse je strašně hodně. Vest, ale samé takové jedničky. Mám dvojku. Typek za nama. Minus. On už to asi byl. Jo, mám troječku. Ty vole, ty se máš.
Týpek v hangáru. Medieval za ním běží. Už je minus. Už ho oddělal. A kde jste? Jste tady někde poblíž? Házím tady bednu. No já ne. Typek tam běží. Typek. Musí u vás někde. Je volá ten Airborne, takže to letíme do zóny směrem. Házím tu další bednu, jo? Jo. Kdo bere Gerhard? Já jsem vzal, no. Tak já vezmu. Však to je pro všechny, myslím. Před nama typek. Zicher. Jo, vidím, nevím, počkej. Nebe nic. Jo, máme. Co to tu je za jatka? Typek další. První kill dneska, on mi sebral cukrátko, to je plesní věc, vole. To je plesní věc. A co ti spříčí v zadku? Tady se střílí. Kde je v tom... Musíš tvrček, jdeme tvrček. Odpalovacím šlanglangu? Jo. Jo, jdem štavit. Další kolec, tady v tom baráku. Jo. Tyhle tam jsou dvě lékárny, nebo se mi to zdá, bych radši snajpernu. Dělat padne, ne? Ježiš. Házím bednu. A to jako furt dokola můžeš dávat, nebo jak to funguje? Jasně. A to já mám dočasně teď? Nebo ne, tak tam to vidíš, vole, jak máš hápečka, tak vpravo. No, ale... by to no, tak dokud ti nevystřílejou, že jo? Jo, to je něco jak Vesta prostě, to máš, že kdyby armorná. Tak to je super. Já mám dvě, že? Takže ještě jednu. Tak to je super. Jo, za chvíli zase můžu. Hečka, já se tam zajdu. Teďka jak to mám vylepšený, tak to dává dvě. Co dvě, mám tři? Jo, však jo, ale říkám, že tak jak to mám teď já vylepšený, tak to dává jak kdyby dva ty armory. Jo. Oh,
Tak, mám další. Jste tady někde poblíž? Já myslím, že jsem plně skvělý, zkusím si tím to něco dát. Jsem plně, jo. Já to již. Okej, okej. Typek. Typek, typek. V tom baráku s Gerhardem. Tu. To je sráč. Poškrtal mě, hajzl. Nikdo mi ho nenakáže. Škrtal mě, vole. Ty vole, zóna celkem příznivá k nám. Mhm. Typek další. Tam byl. Nikdy říkám. Nebude ho živit. Ty vole, nevidím, mám ho zastavím. Já nemám snip. Minus. Když se někdo potřeboval armorky, tak prostě. No, můžeš, že s tím máš tak měť. Jo. Já si to po cestě vyberu. Bedna je po cestě. To si vezmu svoji custom snipe, protože bez snipe jsem úplně smutný. Máš, vole, first drop. Co, first drop? Sečkal bych, vole, na konec zóny. No. Ty vole. No, já vím, vyhrál z ho. Ale zas mi hulku. Já mám ani jednu hulku, jim všechny zažereš. Jaj. 2 kg, 0 hulek, vole. To chceš. Já mám 6 kg a 6 hulek. Keci, bez tak 8 hulek. Já ti pošlu scream, vole. To je nějaký starý, co jsi nachystal, vole. Jo. Ej, tam tím směrem, jak je to město, ten standoff tam, tak tam tež někde je bedna. A zbytečné běžet, no a jako tam... Jo. Byla v té M4, mám 60 náborů, to je celkem famózní. Já vám tady máte? Nikoho nekupneš. Tady další drop, čepecko. Ale to je mi starý. No. Kurva, to by bylo na druhou stranu. Ale jdu si pro ten drop, že? Roku, auto. Někdo, někdo jede. To je hlavně bacha z bojatka. To už budou nějací bednaři. Hej, pada tank, nebo se mi to zdá hoši. Tak mimochodem. No už tam je tank, bo. No. Tak to jsem přesně myslel. No už tam je tam. Tak já oběžím, bole. Já tež.
umřou má, vole. Mají tank? Jo. A ve tam doufám, že někde střílí. Jaké návrhy uší? No, nevím. A to někdo bazooku? Ne. Ne, ale... Já nevím, jestli mám prvnul ten standoff, vole, jestli to tam probrat, ale tam jsou borci. Já jdu do standoffu. Hero. Tak půjme. To jedno, že tu jsou borci, jako... Musíme vzít nějaké bazuky. Když si každý jednou střelí, tak je po tanku. Už ho tam někdo kali bazuku. To je dobře. Mhm. Jo, ale nic, vole, nevidím žádnou červenou bednu, nic. Zóna, vole. Zóna frčí, hoši, zóna frčí. Objevím mě domačku. Tak to serte už a pojďme se stáhnout trošku. Ty jo. Třeba ten tank už ani není. Je. Jde po mně, vole, že? Kurvy. Hej, u kolotoče nebude? Já tam to zkusím. Oh shit, uvidím. Vím týpka. Tam dva tvorci. Jednou jsem knoku. Leží za tankem. Skurvené lagy, vole. Teď mě to málem oddělalo. Au. Já si chcípnu. Zatím žiju. Asi ne na dlouho. Jde mě sundává sniper. Já nemám o čem sundat, bude. Bohužel. To brdele, já už to tu nestíhnu. To... Ještě tam nemůže nějaký sniper. Vylutovat. Nejde tam. Hej, tam je bedna, do brdele, tam je airdrop. Prašte ten, oh shit. Už výsed, už to vzdal. No, přímo ke mně do toho baraku už. A už tam zasedí. On vole vysedá, nasedá. Po různu. Je v prdeli. Už běží, běží. Tak se mu tam hodit granáty. O minus. Tady to bychom mohli, jestli jsme všichni ready. Jo. Já zatím tež, ale jsem daleko od vás. Laterty. Tady to máme stát laterty. Co chce někdo. Jak je na tom ten tank, úplně vážlu, že? Počkej, ale já vlastně můžu opravit. Jo. No, ten je v prdeli. Kolik tam je procent? Ty vole, procent, ty vole, čtvrt života. Na tank se vyserte, ten už je kaput. Dívej, ono si to obnovuje, normálně, jeď. Jo, ono si to obnovuje. Bude tak no, aspoň no. Tak. Když vás, by vás mohli i snipou dojebat totiž, když to už bude moc. Ne, už máme půl HP, dobrý. Jo. Ty vole, ten telefon. A tak to ty obnovuješ, ten tvůj, ten? Jo. To je dobré. Tak to je dobré zaměstnání pro tankisty, vole. Bude, tak do tebe dny snad nikdo normální nepůjde. A už vidím typka vybíhat u bílého baráku. Jo, vidím. Jo, je minus. No, výborně, hoši. To byl on, poslední jako? Teď abych si nalil plantátu, ale tak to je překvapení. To je milé překvapení. Na ty sekačky, co tu prožívám. Hej, a týpek Medieval s náma celou dobu, že? Celkem. Jo. A tak dává si to, vole. Jo, však já neříkám, v klidu. Určitě líbí jak já.
No, já nebo jak já. Někdy na mě bez streamu, ať si můžu tady zahrát. Ať mám aspoň 20 FPS. Dobrý, už si tady končím. Ty už končíš, no co? Jo, co říkám, že to poslední. Hej, dobré, tak já tež už to asi seru tím pádem. Nemá smysl, jak to... Lámat to přes koleno. OK, no. Tak to rozpustíme. Tak co mi tu chybí ještě, abych dostal bednu? U sebe 5 XP kart, tak to si ještě kliknu. Kliknu si tady ty moje pochůzky, vole. No, takže se rovná to. Už mě zve do hry. Jo, jo, taky mě zve, no. Já už jsem mu to tež livnul. Ježiš, teď se tu na mě ty reklamy vyhažou. Tak máme Gerhard posávě. Tak a... Šklánek. Máme plný počet C-ček. C-ček bylo, ale vidím v kazu. Všechno se splnilo. Member, já jsem zase vyházel pár těch, co vůbec, co byli neaktivní. Já jsem zase pozval další. A Stalker celkem jede bomby. Tyvo, co mi tu přibylo. Jo, teď jsem to klikal. No. Winterwood. Tak a ještě teda tím pádem loadout. To mám půl nic. Killbot, tak ten je. Tak a je bedinka, bedinka. Taky mám bedinku a můžu. Tak čau. Čus. Verec. Ještě otevřu bednu na kameru. To zase bude shit. Ne, kámo. Počkej, backpack, aha, takový modrý batoh. A jako jo, no. Lepší jak drátem do oka. Modrý batoh jsem dostal. Vidím. Dobro, už tak češť. Jo. Tak, a ukončíme stream, tak pokud se nějaký chudák díval, nedíval, tak super, tak není s kým se loučit. Zbohem.